Když tady dáte 5000 lajků, tak v příštím videu mám ke mně obarvy vlasy na růžovo. Počkej, tak to máš fakt hustý. Ukaž to na kameru. Ty, no to si ze mě děláš blázny normálně. Tak to je fakt brutus. Nikdy jsem nepřemýšlel nad tím, že budu točit nějaký beauty, ani nevím, jak se to jmenuje, protože mamky nápad a mamky přemluvení, do tohle z toho videa bylo fakt těžký říct ano. Tohle je mamky nápad, mamky video, kdybych to takhle nazval, a pokud se vám tenhle nápad bude líbit, nebo líbí tohle z toho video, tak tady dejte like. A uvidíte sami, co se dneska tady bude dít. Jdeme na to. Tak jo, mamka je tady a co si dneska tady pro mě připravila, vám ukáže, takže to ukáž, co tady máme. Slupovací maska okurková. A to patří na pleť a udělají ze mě dneska úplně je líto. Že jo? Takovou gumičku mě držuje, hej, já budu fakt vypadat dneska strašně divně. Počkej, co mě tam dáváš? Počkej, neříkej, že já budu vypadat jak nějaký beauty youtuber. Ne, jako vážně ta mám kačenku, jako vážně. Vážně mám čelenku s kačenkou. Dobrý, ty taky nevypadáš vůbec špatně. Jdu to dát na stativ a jdeme si to dát na tuto, jo. Ježíš, tak to ne, tak do toho nejdu. Ne, to vypadá hodně divně. Co jako? Co to je, ty to smrdí? Ne, já nevím. Počkej, a to bude bolet, jak si to budem sloupat? Nebude. Že jo, bude, ty si ze mě děláš blázny. Děláš si blázny? Chceš takhle otevřít hudu, když se to můžeš. Ne? No, ne. Ne. A pak to sní, můžu to snět spát. Ne. Škoda jako vody. Ty vole, tohle, to nemyslíš vážně, to nemyslíš fakt vážně. To nemyslíš vážně. Tak kdyby řekl fyzista, ty kráso. To říká ten... Když tady dáte 5000 lajků, tak v příštím videu mám ke mně obarvy vlasy na růžovo. No tak 5000 lajků bych tak viděl. Tak jo, za 5000 lajků. Jo, tak jo, tak jo. Cože? A co? Nebudeš mě trhat v obočí. Nebudeš mě trhat v obočí. Já nechci. To nebolí. Tak jo, jdeme to sloupnout a jdem na to. Jo, jdem na to. Ono to bude, já nemůžu vůbec jakože... Communication, vitamin X, Sony, PlayStation. To bude bolet, běž tam. Počkej. Oh! To si děláš prdel. To si děláš. No to ne. Oh. Teď... Ježišmarja, no a já se... Ježiš. Ty vole. A teď dívej, teď dívej. Jo, ale ono to bolí, já tady mám ty kotlety. A ono to nejde, oni tam zůstanou takový ty šuliny tady. Počkej, tak to máš fakt hustý. Ukaž to na kameru. Ty, no to si ze mě děláš blázny normálně. Tak to je fakt brutus. Víš tam. Jo, tam by tam nejde pak vidět, víš? Co děláš? Pro dnešní video by to tady bylo všechno. Díky moc, že jste se koukali, protože tohle je fakt brutus. Pokud chcete takovýhle ty podobný videa, mamky nápady, beauty nápady, uvidíme to podle vás, jak se vám to tady bude líbit. Já se když tak budu těšit na nějaký další video. Mamka mě tady ze mě udělala úplnýho lachtana a nadívej na to, prostě to je strašný kentál. Mějte se nějakého dalšího videa a zase čau. Pozdrav tam, ne, musíš k ním. Čau. Ale on tam nejdeš vidět, víš to. Čau.